Česká Science Centra, tím i Techmania Science Center, vznikly přenosem dobré praxe ze zahraničí. Tato centra, zejména ve vyspělém světě, fungují desítky let. Zeptali jsme se osobností Plzeňského kraje, co pro ně představuje Science Center, které znají, tedy Techmania Science Center. Západočeská univerzita v Plzni nenabízí jen vzdělávání pro studenty. Zajišťuje i vzdělávání pro děti, dětské univerzity, pro seniory univerzity třetího věku. V rámci univerzity třetího věku děláme takzvané výměnné pobyty se všemi univerzitami třetího věku, které projeví zájem studovat alespoň jeden den na Západočeské univerzitě. A oni přijedou k nám a naše první kroky vždy vedou do Techmanie a teprve poté se s posluchači odebereme do školy, do školních lavic.